Tak a teďka zahráme nějakou arenku. Kde už to nebudeme úplně lamit, co říkáte? Co říkáte, pěsti? A beru Priesta, to jsem dlouho nehrál. Shadow Form. Legendary! Třeba Valen plus Shadow Form. To z mě Klokanfa nepřesvědčil. Měl vás nepřijde, na začátku je úplně nahovno. Holyfire lepší než Kobra. Enforcer nejlepší karta na Priesta. Jasná bomba. Dobře, vezmu bombu. Když budeme pozadu, tak se to bude hodit. Lenisko, tyjo, jsi frajer. Shadow formu si asi, tyjo, to bych si mohl nechat tuhle ruku, ale Shadow formu vyhodím. Já dělám tipy, Klokanfane, super, díky, a dopiš tam toho Leniska, prosím tě, napsal 6-3 tip. To on fakt říkal něco, že by total udělal zítra stream, ještě nějaký wow. To byste řekli mega úternímu streamu. By se vám líbilo, kdyby byl streamy zítra, co? To bych se pravděpodobně i přidal na chvilku. Yes! Škoda. Asi Silent Snow, abych ho mohl zabít. Si myslím, že bylo worth silencing. Aha, to by se vám líbilo. Má za 4 hodin stream. Zaj 7. Takže s tím vším se budeme muset vydolovat Groot. Super, máme mind control. Jdu poslat tenhle hype. Nechal si dát za 6 do ksichtu, takže asi Valen confirmed, jako. Yep. Pleždva, která dneska tím pádem nepřijde asi. Ale bude možná zítra extra stream. Čumte na tenhle play. Oj, Fursodis. Prostě heal za 4, hello. Haha, jsme asi vyhráli, pejsci. Nechci to zakřiknout, ale myslím, že jsme vyhráli. A doskipnout asi song. Tam něco s Hitlerem. A dobrý, už to hraje. Oh, letal? Tak začím teda tenhle play teprve. Easy peasy, lemon squeezy. Už vím, co to je za song. Deutschland, Adolf Hitler. Já jsem dal Entern. Takže zítra ve 3 pejskové bude extra stream. Ron Vaka. Co si myslím o deck trackeru, podle mě to je naprosto super. A není to cheating. Jako dat. What? Takové komba. Adolf Hitler. Ty vole. Tak to byl Shrek. To bylo Rekt and Erect, son.